Za mě super, super webinář, super informace. Rád jsem vás poznal takhle, trošku blíž, než jenom z těch YouTube kanálů a z těch videí. Vždycky mám v sobě takovou jako vděčnost, když jsem s lidmi, s kterými je mi dobře. Teďka to tak je. Šel najisto, jsem tady s váma v podstatě poprvé, ale měli jsme nějakou ochutnávku s Ivanou. Ta nás zaujala, inspirovala a dneska jste nesklamali, takže já jsem se tady dozvěděl, mám tady poznámky, hromadu tipů a rad, jak se do toho zase pustit. Já taky děkuju, bylo to skvělý. Pro mě teda úplně nejlíbilo, kde se dívat po těch bytech, jak to udělat, jak to sledovat a vlastně vůbec jak začít. Moc jako děkuji za dnešek, protože já tím, že jsem vlastně jako ještě začátečník a ještě jsem nějaké jako první akci relativně daleko, tak to jsou takové jako momenty, které mě hrozně nakupnou. Super ty tipy. Ty konkrétní ještě, jak si vlastně Nelly říkala, jako jak mluvit s těma nájemníkama a tak, takže za to moc jako děkuju, fakt jako super. Takže díky moc, super informace, super, vždycky je to takový prostě přehled a utřepání a jako těšíme se na další spolupráci. Já jsem velice nadšený, rád jsem se s váma popovídal, takže moc za to děkuju, děkuju za pozvání a tak. A doopravdy se toho nebojte, u mě bylo, já jsem se fakt jenom šel jsem na seminář tam před Ivči a Nelči, jak mají ty celodenní, pak taky nějaký pokeci a rozhodl jsem se, že nastudoval jsem si nějaký základní věci, ale fakt asi nemá cenu moc dlouho čekat. Holky mi s kým pomohly s tím procesem a je nejlepší se fakt, to jejich heslo zvedni zadek je asi fakt nejlepší, je opodstatněný, protože aby to netrvalo moc dlouho. Já jsem taky byl z poměru, já jsem bral jako dluh jako špatnou věc, ale jak to přesně říká Kiyosaki, musíte to rozdělovat. Občas některý dluh je dobrý a tenhle ten už je mezi něj patří, takže doopravdy nebojte se toho, jenom si najděte nějaký základní věci a pak se do toho vrhněte. Já už taky patřím do té generace 40 plus a byť o tom investování už jsem uvažoval taky několik let a furt jsem se nedokázal rozhoupat, tak dneska i díky těm informacím, tak asi mě to trošku nakoplo a asi zvednu ten zadek a pustím se do toho. Zvedni zadek. Když ho nezvednete, tak my vás nakopeme, abyste ho zvedli.